Interview Martina Kováře na Rádiu Z. Vojenský historik, spisovatel, působil vo Vojenském historickém ústavu, v Ústavu pro studium totalitních režimů, tam je pořád ještě předseda správní rady. Také na ministerstvu obrany České republiky jako ředitel odboru pro válečné veterány a v současné době ředitelem památníku Lidice. Dnešním hostem Interview Martina Kováře na Rádiu Z je plukovník dr. Eduard Stehlík. Pane řediteli, milý Edo, vítám tě ve studiu a moc děkuju, že jsi našel čas. Já jsem moc děkuju za pozvání. Edo, letos je to 80 let od atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. To zastupující občas Čechy mate. Velice. Mají pocit, že to byl nějaký náhradník a nějaká subalterní figura. Nedal mu to Hitler ani na plný úvazek. Posluchači, vždycky jedna otázka od posluchačů, tak pro tebe hned ta první. Byl to největší čin protinacistického odboje a lze tohle vůbec poměřovat? Poměřuje se to pochopitelně velice složitě, nicméně v našich podmínkách a i to vzhledem k tomu, jak opravdu atentát zarezonoval nejenom v době války, ale prakticky rezonuje dodnes, tak je jasné, že to jde z pohledu Čechů jednoznačně o jeden z nejvýznamnějších odbojových činů, ale zdaleka nejenom Čechů. Protože když člověk přijde do kontaktu s zahraničními historiky, tak pokud se baví s těmi, kteří jsou informováni vojenskými, tak prakticky a dostaneme se na dějiny druhé světové války, tak vyskočí jenom dvě věci. Naši letci ve Velké Británii a atentát. Tím jsme opravdu vstoupili do evropských dějin a musím říct, že i současná britská historiografie, která donedávna o tom příliš nehovořila, tak v současné době si na tom svůj podíl, řekněme, britské stopy přisvojuje oprávněně a začíná o tom hovořit velice zajímavě. Já jsem rád, že to říkáš. Čili docenujeme ten atentát až dneska, nebo v posledních 20 letech, třeba s velkým časovým odstupem dostatečně, a nebo ho naopak teprve s větším časovým odstupem docenujeme dostatečně? Za mě... Teď neplukovník Stehlík osobně, protože o tom není sporu, ale obecně, ale, česká veřejnost třeba, česká média. Já si myslím, že... Takhle, jsou tam dva momenty. Jeden je, do jaké míry ho oceňuje, nebo jak se mu věnuje historiografie, jak ho interpretuje. To by bylo vlastně naše téma jako historiků. A kdy určitě si velice dobře pamatuješ, jsme stejně staří ve škole, když se někdy za bývalého režimu hovořilo o atentátu, tak vždycky to bylo pojímáno ve smyslu, že atentát jako čin individuálního teroru vlastně neměl žádný význam, přinesl jenom obrovské lidské oběti a ničeho se tím nedosáhlo. V současné době už víme, když se opravdu ty věci srovnají, tak víme bezpečně, že atentát a v neposlední řadě tedy bohužel ty krvavé represály, které následovaly, ať už jsou to lidi celežáky nebo ty opravdu tisíce lidí, kteří zahynuli v souvislosti s Heydrichovou likvidací, a bavíme se určitě o počtu více než 5000 osob, tak právě v důsledku těchto kroků Velká Británie s Francií odvolávají, Británie už v srpnu a Francie v září 42. roku podpisy pod Mnichovskou dohodou. To znamená, právě v důsledku těchto kroků může být Československo v roce 45 obnováno v předmnichovských hranicích. Tedy téměř, Sovětský svaz nám sebral Podkarpatskou Rus, ale téměř v předmnichovských hranicích, a to myslím, že je naprosto klíčové. Pokud jde o to, jak to vnímají média, jak to vnímá mládež a podobně, myslím, že tomu přispěly některé filmy, ať už více či méně zdařilé. Určitě bych tady zmínil za mě přelomovou výstavu, kterou jsme před 20 lety dělali ve Vojenském historickém ústavu, atentát operace Anthropoid, která přivedla spoustu lidí k zájmu o tuhle problematiku, o československé parašutisty, problematiku atentátu. Jen pro představu otevření té výstavy, návštěvnost budovy na Vítkově byla nějakých 3000 lidí za rok, ono je to přece trošku daleko, a tu výstavu během prvního roku vidělo 60 000 lidí, to znamená, ten zájem byl enormní a myslím si, že v současné době, já jsem si to uvědomil podle toho, když moje děti si chtěli zadat referát z dějepisu a měli si zapsat, na jaké téma ho chtěli dělat, tak než k ním doputoval ten papír, tak vždycky už tam byl minimálně 4x Anthropoid nebo atentát. Setkáváme se s tímhle tím zpochybňováním významu atentátu ve smyslu stálo to za to všechno, za všechny ty lidi, celežáky, setkáme se s tím i dneska? Samozřejmě, já to sleduji, když píšu nějaké příspěvky na Facebook, tak se to občas stane, že se tam objeví takovýto názor, že přesně stálo to za to, ale to je s řadou historických událostí. To tež můžeš slyšet u pražského povstání. Proč chvilku nepočkali?
Vždyť už vlastně ta válka byla skoro ke konci a proč se nechali na poslední chvíli zabíjet a tak dále, ale jako ti lidé se rozhodovali v určitou konkrétní dobu, ti lidé nevěděli, jaké budou následky, mohli samozřejmě čekat, že budou krvavé, ale rozhodovali se jako lidé, kteří bojovali za svoji zemi, nasadili vlastní život, protože byli skutečně vlastenci a ne ti papíroví nebo takový to mávači praporky, ale opravdu lidi, kteří tu republiku milovali. Když člověk vidí poznámky Adolfa Opálky, tak je velitele výsadku Out Distance, tam je věta, miluji tuhle republiku víc než svůj vlastní život. A to je, ty lidi to tak cítili, to nebyla žádná fráze. A když jsem měl před lety poprvé v ruce deník Jana Kubiše, a když se mi opravdu ty ruce roztřásly, tak ten deník vlastně v jednu chvíli, ten poslední zápis, končí slovy těsně před odletem z Británie. Dnes je po mně požadován zvláštní úkol. Úkol velice nebezpečný, ale nebojím se ho, jdu s chutí do práce, nezastavím ani to nejhorší. Ještě na jednu věc se posluchači ptají. Edvard Beneš si odpovědnost za ten atentát svědomím těch všech lidí, co tak dál nikdy nevyčítal? Co ty víš? Edvard Beneš především k tomu atentátu vůbec nedal pokyn, dokonce s ním nesouhlasil. Takže on si svým způsobem neměl co vyčítat. Ten pokyn byl jednoznačný, ten atentát nebyl politický úkol, ten atentát byla vojenská msta za povražené kamarády a přichází bezprostředně po, ta myšlenka na atentát bezprostředně po Heydrichově nástupu a po těch prvních popravách. A my máme doloženo i z deníku Karla Palečka, že 7. října 41, když je prezident seznámen s myšlenkou na atentát, tak ho odmítá. A je tady opravdu klíčová ta věc, že v tu chvíli plukovník generální štábu František Moravec, který je tím, kdo ten atentát vymyslí a spouští ho s pomocí britské SOE, tak vlastně toho prezidenta podle mého názoru v určitou chvíli neinformuje a je otázka, do jaké míry mu poskytl ty informace z hlediska toho, po té, co vešlo ve známost, že tedy se jednalo o československé parašutisty. Rozhodně nedošlo k nějakému loučení se prezidenta Beneše a podávání rukou s výsadkem Antrepoin. Nic takového se nestalo. Edo, co znamenal atentát pro Němce, ten Heydricha, pro nacistický okupační režim v Praze? Jak moc jeho zabití Heydricha zasáhlo? Šok absolutní a to zdaleka nejenom v Praze, to je dokumentovatelné z Berlína, jsou to Goebbelsovy deníky, je to vyloženě z přichází šokující, neuvěřitelná zpráva z Prahy, že někdo uskutečnil atentát na Heydricha. Protože Heydrich opravdu nebyl tou druhou nebo třetí kategorií, byl opravdu mimořádně schopný, všeho schopný a jak se někdy říká, že každý je nahraditelný, tak pracovitého vraždícího workoholika už nacistický režim potom nesehnal. Takže ta ztráta byla obrovská a je to patrné i z reakcí Adolfa Hitlera. Je známý takový ten záznam, kdy Karl Hermann Frank jako německý státní tajemník v protektorátu Čechy a Morava si učinil takové poznámky o tom, kdy informoval Adolfa Hitlera o provedeném atentátu a vůdce se mě zeptal, zda jel s ozbrojenou ochranou a když jsem řekl, že nikoliv, tak to vůdce odsoudil těmi nejostřejšími slovy, takže si dovedu asi představit, co tehdy Hitler udělal. Byl to šok a obrovská ztráta pro ně. Heydrich byl velmi, velmi nebezpečný muž. Mnoha Němcům se po jeho smrti určitě ulevilo. No, 100%. Údajně se říká, že když dorazil do Prahy Heinrich Himmler jako Heydrichův nadřízený, tedy šéf říšský vedoucí SS, tak jedna z prvních věcí, které scháněl, byly klíče od Heydrichova trezoru. Protože Heydrich byl mužem, který si vytvářel složku. V posledních letech to dělali různí i naši politici, si vytvářeli složku na své politické oponenty, ale Heydrich už to dělal v těch 30. letech, dokonce k tomu využíval i Salon Kitty, což byl bordel, který si zřídil v Berlíně. Ano. A kde se opravdu získávaly kompromitující materiály, ať už šlo různé ty fotografie, nebo opravdu informace o všech lidech, se kterými přišel do kontaktu a předpokládám, že skutečně, jak si správně řekl, mnoha nacistickým funkcionářům se ulevilo, protože Heydrich byl nebezpečný i pro své nejbližší okolí. Byl Heydrichův nástup do Prahy a jeho smrt, byly to klíčové okamžiky v historii protektorátu?
Rozhodně byly přelomové. Bez zesporu, protože po Konstantinu von Neurátovi, což samozřejmě při tom srovnání s Heidrichem nám Neurát vychází jako nějaký hodný dědeček, on to opravdu nebyla pravda, jako on nechal zavřít vysoké školu, on nechal popravovat lidi, ovšem ne v takovém rozměru jako Heidrich. Heidrich to byla úplně jiná liga, kdybychom to řekli novou terminologií, byl to člověk nesmírně nebezpečný, no možná bych ani nepoužil člověk, muž nesmírně nebezpečný, který neváhal vraždit elity národa, čímž se ostatně uvedl do Prahy, byl PR-ově velice zdatný, permanentně řešil tyto vraždění se sdělovacími prostředky, jak v protektorátu, tak v říši. A musím říct, že to, že šlo o přelomový okamžik, já se domnívám, že právě v souvislosti s Heidrichovým příchodem, jeho nástupem do protektorátu v tom září a respektive s tím začátkem toho vraždění na přelomu září října 41. roku, se začíná u jistého muže v Londýně rodit Mnichovský komplex, a to je Edvard Beneš. Já si myslím, že Mnichovský komplex Edvarda Beneše to není záležitost z podzimu 38. roku. Samozřejmě ta zrada spojenců, na které vsázel, pro ně musela být otřesem, ale myslím, že to hlavní přichází na ten podzim 40., kdy najednou si uvědomuje, že někdo může mu po návratu a po válce říct, pane prezidente, vy jste nám řekl, že se nemáme bránit. Že máme potenciálně vysokým obětem, etc. Ano, tím ochráníme národ, ochráníme elity a tak dále. A najednou někdo přišel a ty elity začal masakrovat. A já si myslím, že podzim 41. roku je okamžikem zrodu Mnichovského komplexu Edvarda Beneše. Našli bychom v českých moderních dějinách ještě atentát nějakého podobného významu? Já se mě napadá i Rašín, mě napadá třeba tak dále některé ty... Pochopitelně z takových těch atentátů na významné politiky samozřejmě byly atentáty neúspěšné a úspěšné. Veme si jeden vůbec z prvních atentátů za první republiky, to byl atentát na Karla Kramáře jako na premiéra. Málo se ví, že vlastně ho zachránil svazek 20 korun, tehdy ne kovových, ale ještě papírových, které měl v portmonce a spona odšlý, které vlastně tu ránu z té pistole zbrzdili. Pro někoho je možná nepředstavitelné, zvlášť když víme, že některý z našich politiků byl zasažen kuličkovou pistolí, hovořilo o atentátu, tak Rašín byl skutečně zasažen střelou z pistole a o několik desítek minut později vedl zasedání vlády. Takže jako, ale pochopitelně jeden z těch takových krvavých atentátů, kdy ten člověk nesmírně trpěl, tak to byl příběh Aloise Rašína, který skutečně jeden z opravdu výjimečných politiků. A přestože o něm byl natočen film, tak si myslím, že dosud ještě nedoceněných politiků této republiky, vynikající národohospodář, obrovský vlastenec, statečný člověk, tak umíral několik dní, protože ten, bohužel ten atentátník zasáhl do páteře a bylo to nesmírně bolestivá smrt. Takže určitě mě by se vybavil určitě Rašín jako jeden z těch tragických atentátů v našich dějinách. Které navíc měly na dějiny první republiky velký dopad. Rašínovým odchodem bezesporu. Politický atentát, to je velké téma nejen, ale hlavně 20. 21. století, od konce 19. století, od toho zlatého věku anarchismu. Kam patří útok na Reinharda Heydricha v tomhle kontextu? Není to jenom velký v úvozovkách český atentát, ale je to velký světový atentát? Já jsem přesvědčený, že ano. Vzhledem k tomu, že opravdu ten rozsah Heydrichova vraždění jde daleko mimo rámec protektorátu. Heydrich, musíme si uvědomit, byl... jeho nebezpečnost. Jednoznačně. Vemme si, že máme Heydricha sice tady jako zastupujícího říšského protektora, ale zároveň ve funkci šéfa hlavního říšského bezpečnostního úřadu, muže, pod kterého spadá gestapo v celé nacisty okupované Evropě, muže, pod kterého spadají vraždící Einsatzkommanda, Sicherheitsdienst a podobně, muže, který během 90 minut v lednu 1942 při konferenci ve Vanze prakticky manažersky naplánuje vyvraždění 11 milionů evropských židů, aniž by mrkl okem. To znamená, ta jeho likvidace je opravdu, to je likvidace muže, který mohl napáchat obrovské zlo a myslím si, že je dobře, že ho Češi odstranili. Už jsme říkali, Edo, že po válce, zejména po únoru 48, byli strojci atentátu jeho vykonavatelé v uvozovkách v nemilosti. Přinesla jejich částečnou rehabilitaci už takzvaná doba tání v 60. letech, sekvence, kdy natočil slavný film Atentát, anebo to přišlo až po roce 1989? Já si myslím, že přinesla to už ta 60. leta a říkám zaplať pánbu za to, protože tímto povědomí tady i nadále trvalo
Ono, řekněme, příběh Jana Kubiše a Josefa Gabčíka i těch dalších parašutistů, kteří potom položili své životy 18. června 1942 v Reslově ulici, to bylo do jisté míry usnadněno, to přetrvání té paměti na ně, protože opravdu ten teror byl tak rozsáhlý, že z novodobých dějin ani komunisté nemohli ten atentát vygumovat. To znamená, musel se hovořit o tom, nešlo to. Ne, ten objem mrtvých a to vraždění, které se tady prohnalo, to jako nešlo vymazat. Samozřejmě mohli se upozadit celá řada jiných paraskupin, ale tady to nešlo. Také ten náhled od takového toho nejdříve zrůdného z 50. let, kdy se dokonce o parašutistech hovoří jako o padákových agentech, používá se termín gestapa, dokonce se můžou nalézt takové pohledy, že atentát, říkám, to si nevymýšlím, že atentát záměrně připravila londýnská emigrace z toho důvodu, protože věděla, že budou následovat krvavé represálie a protože z pohledu komunistů ten hlavní odboj tady dělali komunisté, tak jako ten atentát vlastně měl za účel zlikvidovat komunistický odboj a že to vymyslela buržoázie v Londýně. I takovéhle věci se v 50. letech objevily. Zaplať pánbu v 60. letech sekvenců v atentát, přestože obsahuje obrovské množství historických chyb. Tak zaplať pánbu za to, že existuje proto špičko jiná. Ať už záměrných nebo mimo děk. Ale je to film, na který se dobře kouká, je to film, který vlastně působí chvílemi, zejména třeba boj o kostel nebo o chrám v Reslově ulici, má charakter vlastně dokumentárního filmu. Je to hodně se drží těch vyšetřovacích zpráv gestapa, závěrečné zprávy, pan Vicovi a podobně to zná. Je to ta syrová černobílá kamera. Geniální, že šáhl po černobílém materiálu. Za mě úplně skvělé. Nehledě na to, jako poradci tam fungovali někteří parašutisté, kteří opravdu tím výcvikem prošli. To znamená, je to špičková věc. Já tady musím v této souvislosti uvést jako jednu ze záležitostí, které v 60. letech se objevily, které mě extrémně ovlivnily, a to byl v časopise Junák na přelomu 68. a 69. roku vycházel seriál obrazový akademické malířky Zdenky Landové, který vlastně je jedním z prvních komiksů, ne-li vůbec prvním komiksem na tematiku atentátu. Je to úžasný cyklus obrazů, který mimochodem je dochovaný, je to 163 obrazů, které teďka připravujeme v památníku Lidice k vydání a byla z nich i dvě velké výstavy a který ovlivnil celou řadu mladých kluků. Já jsem vlastně na tom seriálu vyrostl a na něm jsem viděl příběh Gabčíka Kubiše, ale i Silveru A a výsadku Zink, takže určitě ta 60. leta byla naprosto klíčová, že přemostila to období těch 40 let a že stejně jako řada skautů řekne, zaplať pánbůh, že to byl rok 68, kde bylo obnovené skautské hnutí a ty, kteří přišli, vlastně jak předali ty zkušenosti po roce 89. To též bylo se Sokolem. Takže zaplať pánbůh za 60. léta. Když se teď zmínil skauty a tu mladou generaci, jak moc toho ví na základě tvojí osobní zkušenosti dnešní mladá generace, kluci a holky, kluci a dívky z druhého stupně základní školy, středoškoláci o Heydrichovi atentátu na Heydricha. Je to povědomí o něm a o nich podle tebe dostatečné? Já myslím, že takhle záleží pochopitelně, a to se bavíme vždycky o tom, kdo je učí ten dějepis nebo tu vlastivědu. Je to zase vždycky o tom konkrétním pedagogovi. Znám případy, kdy ty děti mají neuvěřitelné vědomosti a i kdy třeba třída je vyzdobená citáty parašutistů z 18. června a podobně. A jsou případy, kdy o tom mnoho nevědí, ale myslím si, že už se v tuto chvíli asi neděje to, co jsem zažil ještě před těmi 20 lety, kdy jsem prováděl nějakou třídu ve Vojenském historickém ústavu a paní učitelka, která tam s nimi byla, byla to učitelka občanské nauky, mě fascinovala nebo šokovala tou absolutní neznalostí elementárních fakt a já jsem v takovém tom zoufalství se jí zeptala, prosím vás, paní učitelko, a víte by vůbec, kdo byl ten Heydrich? A ona mi s takovou arogancí a sebejistotou řekla, no samozřejmě podle jména asi nějaký Němec, ne? Takže pevně doufám, že tohle už v současné době nemáme. Tak tohle už je pryč teď osobní otázka, ale nejenom za mě. Mám doma skoro 8letého kluka. Ještě už je čas na tom o tom vyprávět. Samozřejmě svědomím toho, kolik mu je let, nebo je to ještě brzy. A kdy už brzo není? Ptám se i za řadu rodičů, kteří mají podobně stejné děti, staré děti jako já. Je nejvyšší čas. Za mě já si... Můj instinkt, děkuji ti, můj instinkt tě nesklamal. Já si myslím, a mám takové ty pravzpomínky, které mám, a myslím si, že mi bylo takových 7-8 let, možná dokonce 6, kdy mě tatínek vzal poprvé do krypty v Cyrilometodějském kostele a kdy se tam nechodil ještě tím probouraným vchodem z boku, ale opravdu jsme museli počkat, než skončili bohoslužby. Před ikonostasem odklopili podlahu a po těch kamenných nebo cihlových schodech jsme scházeli do té krypty. Nebylo tam žádné světlo, jenom jsme dostali baterku.
A já si doteďka pamatuju, jak se stupuju do té tmy, jak začíná to chladno, kolem sebe vidím ty tumby na ty rakve a stojím tam a koukám do toho slunce v tom okýnku a ten pocit mám doteďka tak silný, jako když si vzpomenu, že tam stáli ty kluci po kolena nebo po pás ve vodě, kolem nich vybuchovaly granáty, jim docházela munice a oni vedli svůj poslední boj a když po nich chtěli, aby se vzdali, tak řekli, Češi se nevzdávají. Jako to poznamená člověka na celý život a myslím si, že je na čase. Tak jo. No, mám trochu mráz na zádech, tak v každém případě ti děkuju, že jsi našel čas. Moc děkuju za pozvání, kdykoliv. V roce 80. letého výročí atentátu na Hradě. Edo, děkuju. Díky moc. Měj se moc hezky, Martine. Taky. Dnešním hostem IMK na Rádiu Z byl vojenský historik, úspěšný spisovatel a v současné době ředitel památníku Lidice, plukovník dr. Eduard Stehlík. Hezký den. Interview Martina Kováře na Rádiu Z.